Zdravím všechny diváky a zvláště o tom zdravím všechny příznivce Minecraftu a stavění obecně, protože teď se nacházíme zase v Planetcastu a zase tady budu stavět víceméně to samé, co jsem stavil v minulém díle, jenom to trošičku vylepšovat. Ano, je to přesně ta tribuna, na kterou jste všichni pěli, jenom tu největší chválu a přesně ta tribuna, na kterou jste všichni říkali, je, jak já bych byl rád, kdybych něco takového měl vzadu na zahradě za mým barákem, abych se na to každý den mohl dívat, jen co vstanu. Tak ano, přesně to se teď konc staví. Víceméně vzal jsem všechen ten koncept, co jsem postavil v minulém díle a snažil jsem se to přenést nějakým způsobem na ten vedlejší, na tu vedlejší dráhu. Trošku jsem to za kamerou upravil, protože ta trať nebyla jako úplně v ideální poloze na to, abych tam tu tribunu mohl okopírovat, takže jsem to prostě přestavil a teďkonc celou tu tribunu dostavím jakoby v rámci jedné celé té stavby, aby to nemusely být dvě prostě oddělené stavby, aby tam potom zase nebyly různý problémy s navazováním zdí, s navazováním podlah a těchto těch různých kravin, tak jsem to právě udělal tak, že jsem přestavil tu dráhu a začal jsem stavět dál. Co teda mě ale trošičku znepokojilo na začátku, bylo to, že jsem, když jsem teďkon skopíroval všechny tyhle věci, protože jsem se s tím logicky nechtěl zase stavět, nejsem idiot, tak se to nějakým způsobem jako zvláštně naklonilo a nakopíroval, takže tam to všechno bylo takový posunutý a tenkrát jsem si uvědomil, že prostě je to špatně a že jsem tu celou tu tribunu nebo celá tahle ta budova je postavená mimo celou nějakou normální logickou síť, takže budu muset dělat takový ty, jak tam máte, že jo, snap to angle nebo ty, jak se to tam jmenuje, tak to přesně jsem chtěl udělat a to přesně mi nevyšlo, takže teďkonc nemůžu snapovat tu angle, ale musím to prostě vždycky zase nějak tipnout a to mě strašně štve, že to nebude tak ideální, tak rovný a tak dokonalý, jak by to normálně mělo být, a protože když jde o dokonalost, tak já jsem na to strašný pedant a je mi to líto, je mi to prostě líto, no ale myslím si, že ten celkový výsledek vypadá v pohodě a že to nebude v žádném smyslu vypadat jako hloupě nebo tak, protože celý ty tribuny prostě strašně se mi líbí, jak to nakonec celý vypadá, jak se to celý nakonec vyvrbilo a jsou tady prostě jenom takový drobný detaily, jako právě teďkonc, když stavím tohleto žebrování, tak mi to tam nevyšlo, tak to vypadá prostě trošku jinak, než je to na té druhé straně, nicméně myslím si, že to každý rozumný člověk se by si toho ani nevšiml, jak kdybych vám to neřekl, tak vy si toho taky ani nevšimnete, tak si myslím, že je to úplně v pohodě. Takže můžeme přejít dál na něco záživnějšího trošku, to je celý kopírování, vlastně celá tahle ta stavba teď na začátku je jenom copy paste, vůbec nic jiného. Protože jsem věděl jsem, že už to tam mám jednou postavený, tak přece to nebudu jak největší idiot okopírovávat celý znova v ruce, ale stačí, když tam prostě celý to označím, dělám Ctrl X a hotovo. Ctrl X mimochodem je taková zkratka, která vám to nakopíruje a ještě i nechá jako tím advanced move posunout, takže tak. A samozřejmě na záda potom té tribuny musí přijít tenhle ten trojuhelníkový design, který jsem prostě trošičku nedomyslel, takže je tam tak jako zvláštně posunutý. Nevím zase, proč se to stalo, ale já mám taková strašná frustrace to je, když prostě já stavím nějakou stavbu a ani jedna ze všech těch staveb, co jsem tam postavil, a to už mám třeba nějakou 60. budovu, tak vůbec na sebe nenavazuje. A je to, není to tak jako, není to samozřejmě hned ta úplně první, protože to v tom prvním díle to je něco hroznýho a otřesnýho, ale teďkon jsou to takový ty drobný detaily, co na sebe nenavazujou, jo? Že všechno je to víceméně třeba o trošku. V rámci, na celý té tribuně jsou ty sloupy od sebe šikmý v rámci třeba pixelů, jo? Desítek pixelů, ale je to tak strašně frustrující, když to ten člověk vidí, je to hrozný. Já vím, že vy si to na videu asi nevšimnete, ale prostě mě to úplně zžírá uvnitř, že já nemůžu prostě to postavit tak, jak já to chci, nebo tak, jak by to mělo být normální. Každopádně dost teďkonc tady nějakého brečení nad tím, že to je nedokonalý, protože všichni víme, že každý náš život je nedokonalý a všechno, co v životě uděláme, je nedokonalý a nikdy není podle našich představ, takže asi tak. Teďkonc tady, že jo, kopírování sloupů, nevšiml jsem si, že se mi tady kopírují tyhle ty části střechy, což nevím, jako proč se stalo, ale stalo se to asi z nějakého důvodu. A jo, tady jsem si zkontroloval, že zase jakoby je to dobrý, ale teďkonc jsem právě přišel na to, že ty sloupy, které by normálně měly do půlky toho žebrování, tak tam prostě nejdou, takže jsem to žebrání celý musel upravit, celý ho posunout a
je to prostě, je to hloupý, no. Ale co s tím, teďko s tím už nic neudělám, že jo. Podle mě teďko ta tribuna tak, jak je, vypadá fakt neskutečně způsobem famózně a už jsem úplně opustil veškerou ideu toho udělat nějaký pavilon nebo nějaký stadion nebo cokoliv takovýhleho. Prostě jenom tahle ta jedna tribuna tam bude, to je tak akorát. Potom jo, teďko jsem to tady tak jako trošku zamaskoval, protože mi přišlo, že když ty ten framework, když čouhá celý takhle nahoru nad povrch, tak to není úplně dobrý, tak jsem to prostě jenom takhle trošičku zazdil, ale zase ne celý, aby tam byl trošičku vidět taková ta industriálnost a začal jsem tam bouchat tyhle ty cedulky na různý obchody, které měly sloužit jako že jo, reklamní poutače, které jsou úplně všude po celý té trati v normálním životě a já jsem tam chtěl mít zase něco takovýhleho jako pěknýho i tady v tomhletom mým parku. Samozřejmě už je to i na té první zatáčce, tam to ještě musím nějak pomenovat. No vidíte, to mi můžete napsat do komentáře, jak by se měly jmenovat všechny ty zatáčky, protože v normálních okruzích se všechny ty zatáčky taky nějak jmenujou. Takže bychom tady taky měli nějaký vlastní pomenování, jo, že to bude třeba, nevím, teďko si můžu vzpomenout jenom na zatáčku třeba Bastov nebo Orůž, ty jsou na tom, ty jsou v Belgii na Spa, ale jo, můžete prostě tam napsat fakt úplně cokoliv, je mi to naprosto jedno, ale bylo by takový hezký mít ty zatáčky pomenovaný. Samozřejmě teďko všechny tyhle ty banery musí mít nějaký nasvícení, takže jsem se snažil to udělat nějak jako normálně. Potom jsem si všiml, že jsem to omylem zduplikoval, že to tam není jako hezký, že to prostě na to svítí strašně moc, tak jsem to chtěl teďko posunout. Teďko byl ten moment, kdy jsem to jako omylem zduplikoval, což jsem si nevšiml, protože když celou používáte Ctrl X na to, abyste hejbali úplně se vším, tak mě se to v té hlavě prostě trošičku nějak jako přeskočilo a nevím, proč to tak bylo, ale prostě nakonec jsem se rozhodl použít tyhle ty maličký světýlka, protože jednak jsou lepší, nesvítějí tolik, takže se ty cedule tolik nelesknou, což zase je takový problém, protože normální, že jo, billboardy sám nelesknou, ale tyhle ty cedule se prostě leskly, tak to ale nevadí. Tady jsem se snažil vyřešit nějaký víceméně osvětlení, udělat ho stejným způsobem, jako už je to na všech těch předchozích tribunách, to znamená dát takhle nahoru, trošičku sklonit dolů a potom posunout na místo. Pak jsem to chtěl udělat ještě, samozřejmě tady to bylo jenom na ty vjezdy a výjezdy, ale teď jsem to chtěl udělat ještě na zbytek té trati, ale zjistil jsem, že tyhle ty světla tam už nedosvítí, nebo takhle dosvítí, ale je to tam strašně, strašně málo osvětlený, takže tam musím nějakým způsobem vymyslet, jak tu trať osvětlím, protože to samozřejmě nejde, aby ta trať nebyla osvětlená. Jako, oni ty motokáry mají nějaký světla, to jo, to je všechno hezký a tak, ale myslím si, že by to přece jenom byl trošičku takový hezčí detail, kdyby byly osvětlený a tak, no. Čili teďkonc tady, že jo, jsem se snažil trefit nějakou stejnou zelenou, jako byla tady v tom minulém tunelu, aby to bylo nějaký dobrý. Tady jsem si zase říkal, osvětlím to ještě i z druhé strany, ale pak mi přišlo, že dá tam takovýhle velký tlampač, který by prostě svítil závodníkům přímo do očí, by taky nebylo něco úplně skvělého. Tady jsem se rozhodl pokračovat v tradici, pokračovat v designu, který jsem zavedl na té úplně první tribuně, kterou jsem postavil tam u vstupu, to znamená dát tam takhle na ty sloupy tyhle maličký světýlka. Pak je obarvit do ty trikolory, která tam je. A musím říct, že teda tohleto to byl snad jeden z nejlepších nápadů, který jsem kdy měl při stavění tady toho parku, protože to je takový drobný detail, ale fakt té tribuně to dá tak neskutečně moc, že to je naprostá fantazie, co to dělá. Samozřejmě teď tady, že jo, musím dodržet ten pattern i tady na těch tunelech, takže tam jsem dal jenom takový ty maličký tři, no a teď konc přijde to nekonečný obarvování. Já jsem tady nejdřív nevěděl, jak to mám nabarvený na té první tribuně, tak jsem si teď konc šel podívat, jak to tam je a zjistil jsem, že teď jsem si ty první označil úplně zbytečně, protože první je bílá, pak je červená a pak je ta modrá, takže nějak takhle jsem to tam se snažil situovat a říkám, té tribuně to dá tak strašně moc, když já jsem tak strašně rád, jak to v noci vypadá, protože když tam je to nasvětlení, tak to je fakt něco úplně jiného. No teď jsem se tady snažil zahrát trošičku si na frajera a dát tam taky tyhle ty obří stroboskopy, aby to jako vypadalo, jakože ha, ale nakonec se mi to vůbec nelíbilo. Říkal jsem si, že tady v tom méně je více a na tu tribunu prostě už nepřijde víc věcí, než tam normálně má přijít. Tady jsem potom dal ještě
takovej příčný trám, který má zabezpečit všechny ty střešní trojúhelníky, aby náhodou, já vím, že teda oni nikdy nespadnou, to je logický, ale aby to byl zase nějaký prvek realističnosti tam, aby zase drželi navíc než jenom třeba za jeden růžek a tak, protože to taky nevypadá moc hezky. A musím říct, že takhle se mi to neskutečným způsobem líbí, jak ta tribuna nakonec vypadá. To, co jsem říkal v minulém díle, že nahoru dám takovou cestu nějakou, tak to jsem tam dal nakonec taky, akorát nevím přesně kdy, protože tenhle ten záznam jsem točil před 2 dny, takže už si přesně nepamatuju, co všechno jsem tam udělal a neudělal. Nicméně tady zase pokračuju v tom standardním designu, dávat tady tyhle ty ostříhaný křevíčka pěkně, aby to bylo nějakým způsobem hezký, tady terén tam leze do toho, který nejde tam ten jeden nejde vygumovat, takže to je prostě takový celkem frustrující, nicméně nevadí. A potom jsem přemýšlel, jestli tady dopředu dát takhle, co tam vlastně vůbec dát, tak jsem tam potom dal tyhle ty žlutý keře. Mezi ně jsem napíchal nějaký lampičky, který si myslím, že jsou zase takový hezký drobný detail, i když jakoby nejsem s tím zase až úplně na 100% spokojený, takže někdy do budoucna to možná trošičku předělám, tuhle tu věc, a nevím, jestli na kameru nebo mimo kameru, prostě uvidím, budu stavět a jak mě to napadne, tak mě to napadne. To musím říct jako teďkon s předem, všechny věci, které tady prostě dělám, jak udělám v tomhle videu nebo jakýchkoliv jiných, tak si nestavím, neplánuju si dopředu, prostě jenom přijdu a začnu stavit a cokoliv mě prostě napadne, tak mě napadne a hotovo. Tady jsem přišel na nějaký takovýhle celulet, tady jsem si všim, že nějaký pták, no a tady jsem objevil tady toho maskota vlastně Planetcastru a říkal jsem si, že by byl dobrý nápad to tam nějak zabudovat. Měl jsem i štěstí, že jsem tady měl takhle přesně tu středovou věc, takže teďko jsem tam mohl postavit takovýhle maličký náměstíčko, potom ho rád takhle sem nahoru a myslím si, že se vyved naprosto krásně, že jsem musel vyměřit tady takhle přes sloup, ale vypadá fakt nádherně, je to takový zase drobný detail, nebo drobný víceméně, že jo, chápete, jak to myslím. Nic to prostě jako nestojí a zase udělá to strašně moc. Akorát teda přemýšlím, že místo toho, abych ho dal takhle dozadu za tu tribunu, že ho dám spíš před ty tribuny. Ale to ještě uvidím, jak to potom celý bude vypadat. No, tady jsem dal také po stranách Planetcaster, protože to mi přišlo jako celkem dobrý nápad. A tyhle ty cedule, to jsem jako jestli náhodou tam nebude nějaká pěkná, která by to ještě doplnila, ale nebyla tam žádná, takže z toho důvodu jsem tam prostě žádnou nedal. Jinak tady jsem zase kopíroval tyhle ty safety light, který podle mě tam musí být, zase celý ty dráze udělají strašně moc a fakt je tam ten feeling toho, že to je doopravdicky skutečná závodní dráha a vypadá to strašně krásně zase v noci, když člověk jede po té trati a svítí tam ty zelený světla nebo ty žlutý světla, když je prostě nějaký hazard na trati a takhle, zase dělá to hrozně moc a ta atmosféra tam je strašně skvělá a strašně moc se mi to líbí. A teďkonc nevím, jo, teďko jsem začal stavět tu cestu nahoře a já plánuju, že za tou dráhou teďkonc tady, jak je, tak, nebo jakoby před tou tribunou a ještě za tou závodní dráhou, snad jste to pochopili, tak nejste úplně idioti, tak tam se budu snažit postavit nějakou horskou dráhu nebo nějakou část horské dráhy, která by byla víceméně divácky atraktivní, aby se tam právě ty lidi zastavili nejenom na nějaký projíždějící motokáry nebo takovýhle věci, ale aby tam potom viděli i různý jiný zážitky, jako třeba já nevím, právě teď tu horskou dráhu, nebo klidně tam může být i cokoliv jinýho, že je to Planetcaster, může tam být klidně i obří dinosaurus, který prostě všechny rozšlapé nebo bojuje s chobotnicí, je to prostě fakt úplně jedno, udělat tam prostě nějakou hezkou scénérii, nějaký hezký zákoutí, stejně jako jsem se to snažil udělat úplně všude. Potom jsem si říkal, ty schody nejsou jako dobrý, když jsou prostě takhle jako holí jenom na těch sloupech, tak jsem to tady obestavil zase těma panelama, snažil jsem se dodržovat trošičku ten čistý bílý design celý té tribuny, což si myslím, že se mi teda celkem podařilo, nicméně to rozhodněte si sami, jestli se vám to líbí nebo ne, mně se to líbí takhle, jak to je v této fázi, ještě jsem tam přemýšlel si na strany tady těch bílých panelů taky napíchat ty trojúhelníky nebo ten trojúhelníkový design, ještě uvidím, jestli to nakonec udělám, protože celkem se mi líbí, jak jsou ty stěny zase takhle holí, že to neúplně kontrastuje, ale není to zase ten úplně stejný design, že to zase trošičku rozbíjí tu opakovanost celého toho trojúhelníkového designu, takže nakonec fakt říkám, ještě uvidím, jestli to tam dám nebo ne, zase možná v tomhletom případě méně více, ale uvidím.
No, tady myslím, jsem taky ještě vymazal celý tenhle ten jeden blok, protože ten se mi fakt vůbec nelíbil, tady jsem nevěděl co s tím, tak jsem tam prostě takhle dal nějakou tu zeleň, protože mi přišlo, že už dlouho jsem nedával vůbec žádný stromy nebo takhle, tak tady v tom dílu si nakonec teda užiju stavění té zeleně, no až do syta si myslím. Tady byl takový nějaký zase slepej, nebo takový mrtvej bod, tak jsem tam prostě se rozhodl dát nějakou reklamu, protože když nevíš co, tak tam plásni reklamu a bude to všechno v pohodě. Tímhletím se řídí architekti všude po světě už staletí a zatím to vždycky fungovalo a vždycky fungovat bude. No, tak jak říkám, tohleto, tahle ta tribuna, líbí se mi moc. Tady jsem přemýšlel nad osvětlením, jaký tam bude, ale tyhle ty lampy mi přišly moc takový jako divný, tak jsem tam dal tyhle zase tyhle ty malé lampičky. Oni vypadají tak strašně krásně, ono je to tak strašně hrozně čistý design. Je to prostě jenom krychlička, která svítí na kovový tyčce a dělá to úplně hrozně moc a zase dal jsem je teďkonc takhle na bok, aby jakoby svítili ze zhora, že jo, aby prostě nerušili ty lidi, kteří tam budou náhodou přicházet nebo takhle. No a tady tenhle tento čelo jsem prostě takhle osvětlil a myslím si, že to naprosto bohatě stačí, že tam ani nemusím na to nic dávat, že to čelo jak je jenom takhle osvětlený, tak zase to vypadá jako, že je to nějaká trošičku lepší stavba, lepší věc a takhle. No, teďkonc mosty. To byla vyloženě tragédie. Vyloženě, protože tady jsem si na sebe teda uplet bič jako neskutečnej, co bič, to jsem si uplet jako celou armádu bičů na sebe tady tímhletím, protože ta trať, já jsem teda stavěl ten rovný úsek, který přišlo mi, že začít rovným úsekem by bylo jako mnohem lepší, protože začít zakrouceným úsekem je prostě něco hroznýho, ale právě na to teďko chci navázat, ono i stavení toho rovného úseku se ukázalo být jako celkem dost jako tragická věc, takže jsem teda na sebe zvědavý, jak jsem nakonec, nebo jak zvládnu teda ten zatočený úsek, protože to bude neskutečný, to se jako, to tam vypotím ze sebe duši a celýho se vypotím, bude hrozný. No, ale zase jsem se rozhodl, že jít prostě pro ten design dřevo panely, protože ten už, že jo, mám tam na tom startovním roštu a ve všech těch pitstopech a tady tím, takže neviděl jsem jeden jediný důvod, proč tady v tom nepokračovat a proč ve stejném stylu neudělat i tyhle ten most, lomeno tunely. A zase přišlo mi, že je to takový, vypadá to celkem hezky, přijatelně, i když teda zrovna tenhle ten, tam kde vedou ty koleje, tak ten tunel nevypadá jako, že se tam úplně hodí, nebo že ty koleje se tam úplně hodí, ale nemůžu prostě úplně stavit do zatáčky, to zase nejde, nejsou tam žádný jako nějaký ideální díly na to. Tady jsem jenom dal nahoru nějaký tyče, nebo něco takovýho myslím, ten plot, nebo co to tam je na té dráze a potom tady jsem to myslím dal taky, protože přece jenom uvědomte si, je to závodní dráha, jezdí tam děcka ve vysokých rychlostech a jsou teďkonc nějakých, já nevím kolik to může být, 10 metrů nad zemí, takže to není nějakou úplně příjemná kombinace pro bezpečný zážitek ze závodění, takže právě proto jsem tam musel dát ještě takovou lehkou pomůcku, aby náhodou nespadli a nerozbili si držku. A hlavně tu motokáru, protože o tu nám jde. Oni ať klidně někam spadnou, mají tam, že všude jsou nemocnice a takové věci, ale motokáry, těch je prostě jenom 8 a už jich nikdy víc nebude. Dokud já nepostavím další závodní dráhu, což já nebudu zatím. Chtěl bych se opakovat co nejméně, ale to je úplně jedno. Tady takhle jsem si všimnul, že ty panely nedosáhnou, nebo že ty oblouky nedosáhnou až úplně na zem, tak jsem tam dal jenom takovýhle lehký obrubníky. Nakonec toho obrubníku plánuju dát nějaký světlo ještě nebo něco takového, to jsem úplně nevyřešil, zase to bylo víceméně v rámci momentu, co mě jen tak napadlo, takže jsem nevěděl, jak přesně to zakončit nebo tak. Zase teď, když se na to potom koukám trošičku s odstupem, tak vidím, co bych jako mohl udělat jinak, co jsem udělal dobře, špatně a takový. Znáte to všichni moc dobře, věřím tomu. A teďkonc mi tady něco jako píše, že tady bude se restartovat na počítači, tak jako to nevím.
tak asi to vypnu a pak to budu restartovat dál. No, nicméně. Tady takhle jsem ještě změnil ty cesty, protože jsem si všiml, že jsou jiný. No a teďkon tady dovnitř jsem jako přemýšlel, co tam. Nechám to takhle, nebo udělám to nějak jako fancy, jinak. Navíc potom mě tam strašně štvala ta mezírka mezi těma předníma dvěma archama, nebo těma půl archama, který se tam jakoby nepotkali. Jo, teďkon tady stavím ještě most a kamery a všechny takhle. To je tak strašně fikaně schovaná kamera, že potom normálně ji nenajdu ani já. Jo, je tam jenom takový bobeček. A myslím si, že jako asi to tu a kameru nějak neovlivní, ale i kdyby, tak těch kamer mám všude po parku hromadu, takže i kdyby tam někdo, tam by mi klidně mohli ukrást ty kalhoty a toho člověka bych našel, takže nevypadá to jako, není to vůbec nic. Nicméně teď jsem přemýšlel, co tam jako dát, tak jsem ještě plánoval, jo, já to ještě furt dostavuju ty archy, ale plánoval jsem dát tam nějakou reklamu, nějaký banner zase, něco takového. Pak mi ale napadlo, že těch reklam a tady toho už by tam zase bylo až moc. A to já bych úplně nerad, aby tam něčeho bylo hrozně přeplácáno. Tak jsem tam, když jsem tam dal také kolečka, což mi jako úplně se nelíbilo, tak jsem tam potom dal jenom takovouhle velkou desku. A napadlo mě dát tam přímo do toho mostu zabudovat nějaký obchůdky, nebo teda ne obchůdky, to nejsou obchůdky, ono se to jmenuje prostě shops a facilities, tak nějakou facility, mě teď nenapadá, jak se to řekne česky, ale dal jsem tam prostě hajzly a bankomat, takže to bylo super, tady jsem se dlouho přemýšlel, co tam a začal jsem přemýšlet, jo a teď mě tady napadlo, no, záchody, hodí se tam perfektně, na druhou stranu bankomat, aby to tam mohlo být jako takhle vedle sebe, teď jsem si ještě hrál s různýma designama, ale když z jedné strany bude svítit bankomat a z druhé strany záchody, tak si myslím, že to bude úplně ideální. Nejdřív jsem je chtěl dát sem, ale to nejde, protože tam ta trakce jakoby svažuje dolů, takže ty záchody tam nejdou postavit. Takže jsem je dal prostě na opačnou stranu, stejně jako potom to ATMko a myslím si, že zase vypadá to hezky, je to takový... Já využiju prostě všechen ten prostor, který tam mám a nemusím teďkon zase nějakou chvíli stavět nějaký hnusný záchody nebo prostě takovýhle věci, nějaký budky a tohle, když to prostě tady mám takhle v mostě, který je naprosto super. Stejně tak jako mě napadlo, že až budu stavět ten druhý most, tak tam bych taky mohl dát zase nějaký věci jako, já nevím, suvenýry, informace, uzdravovnu nebo ošetřovnu a prostě jo, něco takovýhleho tam zkusit dát, proč ne, tak. Uvidím. Tady mě teď trošku štve, že mi tady zůstala trošičku tráva v tom záchodě. To nevypadá jako úplně nejlíp, to není myslím úplně nejlepší vizitka, ale nakonec takhle to vypadá celkem dobře, potom jsem to ještě samozřejmě musel tady nasvítit, zase jsem použil tyhle ty maličký světílka, protože strašně jsem si teď oblíbil tyhle malý světla a potom ty svítící krychličky, jak jsem vám ukazoval, to jsou prostě světílka, které se dají použít úplně všude a vůbec nic se tím neskazí, je to paráda. No a tady jsem teď dal také dvě světla, ale nemohl jsem na ně došáhnout, protože tam byly ty záchody, jedno jsem nasvítil modře a jedno růžově, to znamená, že z vašeho pohledu teď napravo půjdou kluci a nalevo půjdou holky, no, prostě takovýhle záchody, aby to, že on to tam nikde není označený a mně to přišlo, že to je takový celkem jako takový hezký označení, když to jako tam vůbec moc není vidět, ale prostě vypadá to pěkně. No a teďkonc tady, nevím co jsem začal, jo, teď jsem začal stavět keříky, protože ten terén kolem té tratě nejde jako přímo do té tratě, nebo nezakrývají úplně co, je tam prostě taková ta mezera a to mě šíleně štve, protože to se nedá ničím vyplnit. Tam ztratí, tam nic dát nemůžu, ta zem už tam jako dál do toho nepůjde, tak jediné, co tam můžu dát, jsou prostě keře. Takže všude tady nahoře asi budou keře, no já nevím, jak jinak to zamaskovat. Fakt mě nenapadá, jak jinak bych to zamaskoval, takže kdyby náhodou vás někoho napadlo, jak jinak to zamaskovat, OK, jsem otevřený všemu, ale prostě teďkonc fakt nevím. Takže jo, teďko tady nahoře dám ploty, nebo už jsem dal ty ploty a zase maskování keřema a vším, takže to jsem si zase teďkonc tady užil. Víceméně ty keře jsem nějak jako nenatáčel, ale potom jsem tam takhle dal, jo, to vidíte, to maskuju úplně všechno to koryto, co tam je to hnusný, tak prostě všude tam budou keře, ty nemusí být tak natočený, ale potom jsem různě do těch keřů dával jiný keře a těch velkých keřů je tam asi 6 druhů, tak jsem potom dal, jo, takhle různě a dal jsem tam i jinou texturu, aby se to prostě to se trošičku rozbilo, celá ta opakovanost, protože nechtěl jsem jít, protože to bylo úplně hrozný, dát jeden keř, otočit, dát jeden keř, zase jinak otočit a stejně ve výsledku by to vypadalo víceméně stejně, takže jsem si říkal, ušetřím si práci a naplácám tam těch keřů takhle co nejvíc a potom to třeba skopíru a ještě nějak otočím a takhle. Výsledek vypadá podle mě celkem v pohodě, nepřeháněl jsem to zase nějak extra, myslím, že jsem tam dal i pár stromů, ale fakt jenom třeba 3-4, jenom aby to zase nebylo víceméně jako takový hluchý místo, kde prostě jenom roste keř a nic z toho.
No a samozřejmě teď na konci jsem si to projel, takže ten klip nás čeká víceméně za chviličku. A to by bylo asi tady z toho dílu všechno. Já doufám, že jste si ho užili. Pokud ne, tak dejte palec dolů, co s váma mám dělat. Mějte se krásně, uvidíme se někdy příště.